Vítajte medzi nami moderátorov dnešných nočných kolačiek. Ty štítár, mňa tu naháňajú už policajti. Dámy a pánové, tady jde o typa s titulem retarda. Přírodní detox je to legenda. Zápisky z kroniky, co teď čtem a letím se podělit s příběhama. Yo, kámo, jsem největší retard. Včera jsem si místo cíga zapál pár petard. Yo, běhám v centru jako mumie. Necítím hubu, ruce taky ne. Velím foby na dle. Mám pochroumaný svěrač. Furt to za mnou visí, připadám se jako tahač. Yo, kámo, jsem největší retard. Naběhl jsem do bazénu, postavil se na start. Skočil na mořníka, ale už mi to tak nevá. Ta vada, že tam nebyla voda. Lepka už srostla, teď jsem frajer jako děda. Všechno ví a můj mozek si co? Vypůjčila věda. Yo, kámo, jsem největší retard. Hraju s bábou doma karty, říkám tomu hazard. Nejdřív jsem jí obral o 2 koruny, potom o důchody a nakonec si o zuby. Tady jde o typa s titulem retarda. Přírodní detox je to zápisky z kroniky, co teď čtem. Detox je to zápisky z kroniky, co teď čtem. Kámo, jsem největší detox. Šel jsem kolem lešení a spal něco doš. A ani nevím proč, když jsem šel do místě, byl jsem zaručitý. Kámo, jsem největší detox. Já si mě nekouknu na což, když ani nevěc s tím zpívali neumím co. To bylo, kdyby nebyly nedvymlácený zuby. Yo, kámo, jsem největší retard. Amatér bez pásů, neviděl jsem retardér. Ve 120 vystoupil jsem za jízdy. Předem sklem, přímo na zem, dobrý den. Kámo, jsem největší retard. Snaha nemožně zapadnout do všemožných part. Nosil jsem jim vždycky vzorky moči. Nevěděli, co si se mnou měli počít. Dali mě pryči tyčí. A prý jsem tomu taky idiot. Spodňáry jsou od toho, aby se nosili ve spod. Ale co je? Nikdo mi to neřek. Hlavně, že mám je ne. Oh yeah, nosím to jako Superman. Jako Picasso, dobre, bol umelec, ale to, čo namaloval, bolo po mne celé na piču. To by som ja namaloval, keď štím na hajzlovú dosku, keď som najebaný, ako to by som namaloval ja. A víš, čo je to vymalovať katedrálu? To si neviete predstaviť, čo je to vymalovať katedrálu ručne. Čo proste v 21. storočí sú není reálne. A proste ten chlap povedal, že to bude. A proste ono to fakt bude. Umenie, a ako v tomto sa vyznám a kedykoľvek nejakú otázku máte proti mne, tak sa otočte na fórum adam.uhlialikzajner.zoznam.sk. Napíšte čokoľvek, čo sa týka umenia, alebo keď chcete fúru dreva. Poď! Ideš! Ježiš, toto je čistý Terminátor!